Так будь молодел. Virginia spray, Virginia oil. That is real. That boy come on, but I'm infected. Real. Pojď, nemluvě, chceš i ty zažít pravou zlotou herečku? To je skvělé. Jsi skvělý 1 milion mít si s New Super Mario Brothers 2. Pouze pro Nintendo 3DS a Nintendo 3DS XL.